tak prohráli jsme, takže pocity nemůžou být jako moc pozitivní, ale já si myslím, že hra nevypadala vůbec špatně, hráli jsme na balónu, oni chodili do breaku a bohužel jim jeden vyšel, ale měli tam i jako další šance, ale škoda toho gólu, no, kdyby jsme udrželi nulu vzadu, tak si myslím, že dneska by to bylo super a možná bychom i ten gól dali, dali jsme břevno, pak tam v závěru byla taková sporná situace, já jsem se ptal kluků, co tam bylo a Bačus mi říkal, že jsme jí nastřelili ruku a rozhodčí řekne, já jsem mu viděl, ale ona byla nechtěná, no, tak já nevím, tak jako to by se mělo pískat, co myslím. Ale jak říkal, určitě výborný za MO, velmi dobrý zápas, drželi jste bohom překvapnutí, že jste měli herně nebo častěji umíče se jim zdal? Jo, byl jsem z toho trošku překvapený, že jsme měli, asi jsme měli dobrý pohyb, protože jsme byli pořád na balónu, s Jirasem jsme si to tam dávali ve středu hřiště docela slušně, trenér po nás chtěl, ať otáčíme co nejvíc hru, my jsme se snažili, jak to šlo a místama to ani nešlo otočit, byli tam dobře zalezlí, ale nemyslím si, že jsme hráli špatně. Patřil mezi ty hráče, kteří třeba teďka nehrávali tolik, dneska dostal důvěru, že byla to jako velkou motivace ukázat nejenom trenérovi, že základní jestli patříš. Jasné, já jsem chtěl hrát, chci hrát každý zápas, jo, to je, každý fotbalista chce hrát, nechce vysedávat na lavičce a jsem rád, že jsem hrál od začátku, že jsem hrál 80 minut nebo kolik jsem odehrál a prostě každý zápas, co budu hrát, tak budu rád, jo. Navíc kapitánskou páskou dovedl muž taky asi příjemné pocity. Jo, trenér mi říkal před zápasem, že byl první Janíček, Jiráček, takže chce pokračovat tak dál Janíček. Tak je to škoda, mohli jsme tady něco dovést, kdyby jsme tady vyhráli třeba 1-0, tak by se měli bychom o co hrát ještě a tak toto dohrajem, ale určitě to nenecháme Lokomotivu jen tak zadarmo. Ale určitě od dnešního výkonu se dá odrazit na Slovácku, že pokud zopakujete dnešní výkon, tak asi. Přesně tak. Já si myslím, že prostě toto nám může jenom pomoct, protože poslední výsledky nebyly dobré, nebo herně jsme nebyli dobře a teďka by nám to mohlo pomoct proti Slovácku, tak snad v pondělí to Slovácku převálcujeme, hrajeme doma, tak doufám, že to zvládneme.